ještě prosím pana Prokopa a pana Dohnala, jestli by se usadili. Dámy a pánové, zahajuji 36. zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva, všechny vedoucí odborů a další pracovníky úřadu i další hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas voláno a při zahájení je přítomna nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápis z 35. zasedání ze dne 18.1.2018 přečetli a podepsali určení ověřovatelé. Tak, takový život, ale dobrý den. Dobrý den. A nyní budeme projednávat program dnešního zasedání zastupitelstva. V materiálech vystavených na webu máte program navržený radou dne 6. února 2019. Takže otevírám rozpravu k programu dnešního jednání. Jako první přihlášený je pan inženýr Štěler. Takže dnes poprvé tímto dobrý den, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Já bych si dovolil zařadit opět jako evidenci několik bodů. Začnu bodem číslo 1. Samozřejmě veškeré podklady posléze předám řídícímu schůze v písemné podobě, tak jak mi ukládá jednací řád. Bod číslo 1. Stanovisko zastupitelstva městské části Praha 11 k plánované výstavbě na parkovišti ke stáčírně Leopoldova na pozemcích ve vlastnictví společnosti doktora Zavadila. Krátké zdůvodnění. Tyto parkoviště, podle mých informací, nebo tyto pozemky na tomto parkovišti stávajícím byly magistrátem vydány společnosti Pátá investiční doktora Zavadila, toho nechvalně známého doktora, který si před první prezidentskou volbou udělal ten slavný inzerát do denního tisku. A tento doktor Zavadil je i neschválně známý svým působením na Praze 11 za jisté vlády jistého starosty. Takže já bych rád toto projednal, protože záměrem výstavby podle existující studie je likvidace stávajícího velkého parkoviště, které je jak veřejné, tak i oplocené a soukromé, kde parkují obyvatele z místních přilehlých ulic Donovalská, Leopoldova a jiných, kde řádově parkuje zhruba tak 350 osobních vozů a dodávek. A společnost doktora Zavadila na tomto místě podle historických dokumentů plánuje výstavbu řádově 8 až 9 podlažních bytových domů. Jedná se o monofunkci, která podle mých informací nemá sebe menší představení bodů a minuty, už jsou překročeny. Parazitující na městské části. Děkuji. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan Malinský. Malinský, že nesnáš domov. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych s dovolením rád navrhnul zařazení bodu, který se týká části Pražského okruhu, takzvaná 511. Je to téma, které všichni, jenom my, zastupitelé, ale občané, intenzivně vnímají. Víme, že se v této záležitosti něco nového děje, mám na mysli třeba projednávání EIA a další činnosti, které v tuto chvíli řídí především ředitelství silnic a dálnic. A tady na jednání zastupitelstva tento materiál nebo tento bod dlouho projednáván nebyl. Trošku mi chybí aktuální informace,
v tomto směru, to za prvé, a za druhé, tak jak tu kauzu všichni samozřejmě bedlivě sledujeme, tak víme, že mohlo být daleko více už uděláno, mohli jsme se v čase posunout dále. A bohužel to tak není, protože tady jeden nejmenovaný, respektive jmenovaný starosta Štiller svého času proti zájmům jak městské části, tak hlavní města Prahy poslal takový napůl osobní a napůl veřejný dopis do Bruselu, kde proti pokračování, projednávání této varianty 511 horlivě brojil. Tak si myslím, že toto by zaprvé mělo být, nemělo by to zapadnout, to za druhé, na aktuální informace, činnost nebo aktivita ex-starosty Štillera. A myslím si, že zastupitelstvo by k tomu, míněno k tomu dopisu Štillerovým dopisu, mělo zaujmout nějaké stanovisko a určitě se od ní minimálně distancovat. Takže pak, když tento bod bude zařazen, což bych byl rád, tak mám připraven návrh usnesení a v rámci diskuze bych ho přednesl. Navrhuji ho zařadit po těch rozpočtových bodech, které jsou navrhovány, to znamená za bod 14. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan Krampun. Krampun, hodně programu 11. Tak já jsem docela zvědavý, docela tady s úsměvem sleduji to, co nadhodil pan Mlejnský, s čím on přijde, jak to mohlo být dříve uděláno a co pro to mohlo být uděláno, aby byl bod 500, aby byla stavba 511 zrealizována. Pane Krampun, vypnu mikrofon, nevedeme diskuzi k tomu, co navrhoval. Já taky nevedu diskuzi. Taky prosím vás, co navrhujete vy? Vy jste mi neskákal do řeči. Budu vám skákat, starosto, reagovat a choval se slušně, pane starosto. Vy se chováte slušně, nedodržujte je tady. Já jsem chtěl jaksi zcela korektně navrhnout vám a všem kolegům stažení bodu 39, to je bod, který navrhl kolega Kolhánek, který se omlouvá pro nemoc, je nemocný, takže tento bod navrhujeme ke stažení a zařadíme ho, až pan Kolhánek bude mezi námi. Takže toto jsem chtěl říct a to je za mě vše. Děkuji. Předávám teď na chvíli řízení kolegu Volepšovi. Tak, do diskuze Petr Jerava, prosím. Já jsem jenom zapomněl na začátek říci, že stahuji materiál číslo 10, to je rozpočtové opatření, kterým se měl navýšit rozpočet v položce na výkup pozemků. Jednalo se o výkup pozemků, který je ve vlastnictví ministerstva vnitra. S ním bylo vše dojednáno, ale včera, nebo vlastně dneska už předevčírem, přišel dopis z ministerstva financí, že s výkupem pozemků nesouhlasí, takže tato záležitost se v tuto chvíli nedá řešit, tak proto stahuji materiál číslo 10. Děkuji a předávám řízení schůze panu starostovi. Děkuji, další přihlášenou je paní doktorka Zdeňková. Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. Já navrhuji bod číslo 40, ovoce zelenina do škol z bez projednání na s projednáním. A to z pochopitelného důvodu, protože je o čem hovořit a něco vysvětlovat. Minule jsem navrhovala zařadit bod hygiena produktu ovoce a zelenina do škol, a to z toho důvodu, aby se vyjasnilo, jestli jsou dětem na školách předávány nemité produkty a co v té záležitosti učinit, aby se tak nedělo. A minule jsem upřímně věřila, že to chcete řešit, že to chce řešit pan Lev, že to chce řešit pan Dietrich, ale posléze mi došlo, že jsem se dotkla asi hodně velkého problému a proto jste to řešit tenkrát veřejně nechtěli. Pan ředitel Dietrich je jedním z ředitelů školy, kde rodiče neměli o těch nemitých produktech tušení, takže až posléze jsem pochopila, proč se o tom bavit nechcete. A pan Lepši, pan Dietrich museli minule vědět, že nemají odpovědi na mé otázky. A pan Dietrich tady byl, slyším pana Mlejnského. Já jsem jich neřel. Prosím vás, nediskutujeme takhle zla věc. Takže já pokračuji. A v zoufalství tuto situaci začal řešit pan Lepší, že začal lhát. A k tomu bych se dostala k následujícímu bodu. Přeložený materiál bez projednání, tedy je pouze popis projektu a nepravdivé vyjádření všechno, které říká, jak oceňuje samozřejmě tedy zapojení škol v tomto projektu, ale kdy učitelé nad rámec svých běžných pracovních povinností, to cituji, pomáhají předávat ovoce a zeleninu žákům a rovněž připravují doplňkové aktivity zaměřené na poznávání projektu.
To znamená, že školy dělají to, co popisuje Ošiko, to prosím není pravda. A ta vyjádření hygieny, které tam je přiložené, tak popisuje situaci, která neexistovala do těchto dnů. Takže navrhuji bez projednání nad projednáním a to za bod 3. Děkuji. Děkuji. Dalším přihlášením je pan inženýr Štiller. Štiller, hnutí pro Prahu 11. Další bod, který bych si dovolil zařadit opět za bod číslo 5, je název bodu Stanovisko zastupitelstva městské části Prahy 11 k záměru výstavby společnosti Twillingen na Litochlebském náměstí. Krátké zdůvodnění. Na Litochlebském náměstí, kde je památník padlých Chodováků jak z první, tak z druhé světové války, statečným starostou Buskem v roce 1938 na jejich paměť těch padlých z první světové války vysázený lipový háj s 35 lípami, má stavební záměr, kde byly prodány pozemky hluboko pod cenou podivuhodné společnosti bez jakékoliv historie. A měl by se tam stavět podle poslední dokumentace řádově 24 až 7 patrový věžák. Tím by došlo k likvidaci stávající zeleně. Podle Nejvyššího správního soudu je to v rozporu s územním plánem, platným územním plánem, a tudíž bych byl rád, aby se k záměru této výstavby toto zastupitelstvo naprosto jednoznačně vyjádřilo. Děkuji. Ještě jestli za pět jste říkal, je to řadit za pět, děkuji, přeslechl. Pan magister Malický je na řadě. Malický Žíně Stomáš Domov, děkuji za slovo. Já bych rád navrhl, respektive navrhuji, abychom bod, který je dnes zařazen pod číslem 22, což je přehled herních prostor na území městské části Praha 11, zařadili hned na začátek jednání, a sice asi teda za bod 3, určitě teda navrhuji za bod 3. A z toho důvodu, že dobře všichni víme, tak tento bod víc se teda jmenuje, tak jak se jmenuje, jak jsem četl, tak se tady už objevoval několikrát, nebo objevuje po několikrát, mám pocit, že poprvé snad byl v loňském roce někdy v dubnu nebo v květnu. A stále není projednána, stále je na program projednávání zastupitelstva zařazován. Tak si myslím, že by bylo vhodné, aby když už teda ho sem znova dáváte, tak aby opravdu dneska došlo k tomu, že bude projednán, že ten bod bude otevřen a že o něm bude hlasováno, ať ten výsledek hlasování je jakýkoliv, ale ať už to prostě lidově řečeno schodíme ze stolu. Takže z toho důvodu navrhuji, aby byl přeřazen bod 22 za bod číslo 3. Děkuji. Technická poznámka je Korbel. Děkuji za slovo. Korbel Jiří, místo náš domov. Žádáme 5 minut před hlasováním o schválení programu na klub. Děkuji. Ano, děkuji, beru na vědomí. Dalším přihlášeným je s technickou připravou, ještě se stačil přihlásit pan inženýr Štefek. Za klub ČSSR se připojuju také k potřebujem jednání ČSSR na 5 minut. Dobře, děkuji. To jsem si zapsal a pan inženýr Šmrha je na klubu přihlášen. Já navrhuji, aby bod stav lávek na území městské části byl rozšířen o slovo a mostů, protože ty mosty jsou ještě významnější a z hlediska bezpečnosti a ochrany života vůbec je zcela zásadní. Patří mezi to zejména teda přemostění metra a stanice Opatov, kde se denně pohybují tisíce lidí a stovky autobusů, dále teda různé mosty přes dálnici a podobně. Není třeba, aby městská část samozřejmě tyto věci řešila, ale měla by je moderovat. A já jsem té zprávě celá postrádal, zejména tu zprávu o stanici metra Opatov. Dále bych při této příležitosti chtěl připomenout, že minule jsme dostali materiál k těm lávkám zpracovaným magistrátem,
Proto bych se rád potom zeptal v rámci toho bodu, proč městská část připravuje zadávání posudku lávek, když ten magistrát to dělá také, a myslím, že městská část by se nějak měla dohodnout, tak udělá městská část na magistrát. A dále jsem chtěl připomenout, že už posledně jsem se podíval do toho materiálu a na seznam.cz byly v té době shodou okolností také informace o různých lávkách na města Prahy. A dvě z nich, jednu si nepamatuju, a druhá byla teda protipnou procházka přes Opatovskou, byla už hodnocena o třídu hůře než v tom materiálu magistrátu, který byl starý asi 2 roky. Takže ten stav se zhoršil proti tomu materiálu, který máme předložený, a předpokládám, že městská část si teda ve práci pověří skutečný stav lávek. Děkuji. Děkuji. Dalším přihlášeným je pan inženýr Vůčel. Dobrý den. Mám 2 body, které bych chtěl navrhnout. Začnu tím prvním, pak se přihlásím znovu. První bod se bude jmenovat Koalice na Praze 11. Reaguji na článek z posledního klíče pana magistra Mlejnského, kde vlastně píše, nutno konstatovat, že rozvoj jižního města nadále stagnuje, nicméně tato koalice menší zlo než Hruzova vláda Štvera a to za období 2014-16. Celkově hodnotím výkon koalice známkou lepší a 4. Ono vlastně poprvé, je to vlastně poprvé, co vlastně veřejně bylo vlastně přiznána ta koalice a podpora, sice s vyhrádama tyto rady, tak bych se chtěl zeptat, jestli takhle už vlastně, jestli to platí a jestli je to pravda, že vlastně takhle veřejně už přiznáváte koalici. Děkuju. Kdybyste řekl, kam to hodláte zařadit? Jo, omlouvám se za bod 3, děkuju. Za bod 3, dobře. Pan inženýr Štiller. Štiller, hnutí pro Prahu 11. Já mám s tím související návrh zařazení bodu a rád bych po roce vlády této koalice KSČ, ANO, to JMLND, ČSSD a ODS a nezařazených bych velmi rád projednal bod s názvem Projednání plnění Rady městské části Prahy 11, jejího takzvaného programového prohlášení, které se jmenuje 11 bodů pro Prahu 11. Krátké zdůvodnění a jeden uvedený příklad. V tomto radním prohlášení a nenašel jsem jeho revokaci radou uvedenou, či jakýkoliv záznam, je to, že stále trvají na tom, že zahrady Opatov budou budova a bytové jednotky ku prodeji, kdežto v současné době jsou prázdné a ani ten nájemce, který jste si schválili v říjnu loňského roku, měli jste to připravené už v září loňského roku, tak uplynulo opět 6 měsíců a budova zahrad Opatov opět je prázdnotou a unikají nám finanční prostředky. Takže naprosto jednoznačně takto uvedený jeden bod je alarmující, katastrofální a nereální. Těch dalších 10 bodů je v obdobné úrovni plnění a způsobu plnění. Děkuji. Děkuji. Opět přihlášen pan magistr Mlejnský. Mlejnský, Šmysl a Domov. Já jsem měl připravený další návrh na přeřazení bodu a přiznám se, že mě trošku s tou iniciativou přihrál nebo předběhl pan Šmrha. Takže to, co on říká, teda souhlasím a navrhuji právě bod stav lávek na jižním městě, stejně jako předcházejícím návrhu, aby tento bod byl přeřazen někam na začátek, za chvilku řeknu kam. A to z toho důvodu, to je obdobné jako od toho předcházejícího bodu herny na jižním městě. Tento bod je tady také už po několikáté, ještě nebyl projednán. A myslím si, že je závod, aby projednán byl, protože to je, jak všichni víme, věc, která hýbe médii. Tady na Praze se podařilo v uvozovkách kontrolovat a udržovat majetek tak, že spadla lávka v Troji a bohužel jsou těžce zranění lidé. Bychom opravdu neradi, aby něco takového se stalo na jižním městě, tak si myslím, že tento materiál má vysokou prioritu a navrhuji, aby byl přeřazen. Bavím se teda o bodu 38 a navrhuji, aby byl přeřazen za bod 14.
Děkuji a technická pan inženýr Štěler. Štěler hnutí pro Prahu 11, abych si dovolil svého řečníka doplnit, že spadla lávka i na Praze 11, naštěstí v pozdních nočních hodinách a naštěstí k těm těžkým zraněním nedošlo, ale je to víceméně stejná událost, technicky stejná událost, jako byla druhá lávka. Děkuji, nebyla to sice poznámka k programu, ale budíš, paní doktorka Zdeňková je přihlášena. Zdeňková hnutí pro Prahu 11, já bych ráda navrhla nový bod, přestože se týká bodu 40, tak si myslím, že zaslouží zvláštní pozornost. Projekt ovoce a zelenina do škol, hygiena produktů a lež radního Lepše. Přestože je mi předem jasné, že se tím nechcete veřejně zabývat, já bych ráda odcitovala tuto veřejnou lež, kterou vydal pan radní Lepš v Klíči. A říká, na rozdíl od školních jídelen jsou ovoce a zelenina v tomto projektu dětem cíleně dodávány neumyté a každá škola své žáky prostřednictvím učitelů a učitelek na potřebu omytí vždy upozorňuje. Vzhledem k ohlasu a zájmu rodičů žádám v tomto bodě vysvětlení tohoto výroku, který byl veřejností a i námi zastupiteli z vlastní zkušenosti shledán nepravdivým. A po zveřejnění této zprávy po pátrání po tom, jak je to s mytím, nemytím těchto produktů, mi píší rodiče z dalších škol Prahy 11, že o nemytých potravinách neměli tušení. A neměli o tom tušení ani rodiče, ani děti. Takže nevím, proč má Lepš veřejně lže a ráda bych, aby nám to tady vysvětlil, nejenom já. Já bych se obrátil nyní na pana doktora Pitráka a ptám se, jestli je možné, aby v názvu bodu, který je navrhován na zařazení programu zastupitelstva městské části, se objevila slova lež radního Lepše. Mně to připadá trošku jaksi už více než neetické. Jestli je to možné, samozřejmě budíš. Prosím, jestli mě zeptujte. Dobrý den, dobrý krát, OKS. Možná to je, je to návrh. Dobře, vyhovíme paní doktorce Zdeňkové. Prosím, paní, pan inženýr Murčo. Já bych chtěl navrhnout další bod, který jsem tady už navrhoval, akorát minulé vlastně se mnou nechtěl nikdo bavit, tak ho navrhuji znovu, je to Varna, základní školy Pošetného. Ono je to někdy úsměvné, ale prostě člověk, aby prostě se něco dozvěděl, tak vlastně musí opakovaně žádat a je mi to kolikrát už jako trapný, ale prostě stále si k tomu musím vracet, protože z vyjádření tady vlastně do dopisu pana Lepše máme napsáno, že vlastně ta stavba se zahájí 1.6. se plánuje. Teďka vlastně, což paní ředitelka napsala na internetové stránky, za co jí moc děkuju, že aspoň ona informuje rodiče, vlastně jakým způsobem se to bude řešit, píše, že se začne začátkem května. Proto 8.9. na vstupnictvu mi bylo slíben nějaký harmonogram, jo? Je to 6 měsíců a stále ten harmonogram nemáme, jestli to je opravdu takový problém, udělat výběrové řízení nějak vlastně transparentně vlastně napsat, co kdy bude udělaný, jo, aby se to i rodiče dozvěděli, nejenom taková informace začátkem května, protože chci říct, jaké problémy jsme my rodiče měli minulý rok. Spousta rodičů si překládalo dovolené. Já jsem taky letnou dovolenou musel přeložit kvůli tomu, že nám skončila škola o 3 dny dřív. A další věci, takže my už teďka je půlka dubna, my teda půlka února a my rodiče potřebujeme vědět, jak to bude na konci roku, jestli na poslední týden, dva nezavřou školu a tak dále, jo, jako nevím, jestli žádná úplně nějakou věc, která fakt je na vaše schopnosti, ale opravdu už byste to teďka mohli vědět. Tyhle Varně, se ještě připojuju ohledně základní školy a bodu, které vlastně tady navrhovala paní Zdeňková. Nechci se vůbec bavit o tom systému ovoce a tak dále. To vlastně nechci řešit, to vlastně řešila v tom bodu. Já chci jenom říct, že taky mě zarazil vyjádření pana Lepše, jakým způsobem vlastně schválně tým... Pane inženýre, máte 2 minuty na zdůvodnění zařazení bodu. Takže prosím, dodržovat jednací řád. Děkuji. Kam zařadit, ještě nám sdělte? Za bod 3. Dobře. Vidím tady technickou poznámku pana Bajera. Bajer, KSČ. Já bych chtěl poprosit před hlasováním přestávku na...
komisi a na řadě je opět inženýr Štěler. Štěler, Hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěl opět reagovat na jednání rady a chtěl bych zařadit do jednání zastupitelstva bod za 5, nebo za bod číslo 5, všechny body zařazuju za bod číslo 5. A název bodu by byl Stanovisko zastupitelstva městské části Praha 11 plánované výstavby megakancelářského záměru Prah a je na Rostylech. Krátké zdůvodnění. Tento pozemek a stávající budova po bývalé české spořitelně, ta modrá budova při ulici Podchodovém, je dnes byla ve vlastnictví PPFky pana Kellnera, který tu nedávno prodal do soukromého vlastnictví jednoho ze svých společníků. Tento záměr prošel zjišťovacím řízením EIA a bylo sděleno tenkrát paní inženýrkou Honovou na ministerstvu životního prostředí, že tento záměr, tento megazáměr nemusí být plně projednáván EIO, nedosahuje parametrů. Po novele zákona tuším 114, kde byl tyto záměry byly ještě změněny, tak stále podle našeho názoru minimálně ze dvou hledisek je nutný ho projednat. Ale vzhledem k tomu, že je tento záměr na prostém rozporu s platným územním plánem, tak bych velmi rád, aby jsme toto stanovisko a přijali tomu závěr negativní k výstavbě takového toho masivního monofunkčního využití, neb například k tomuto objektu jsou velmi problematické příjezdové komunikace. Děkuji. Takže na řadě je paní doktorka Linková. Linková, Hnutí pro Prahu 11. Já prosím zařadit bod s názvem Rada na vlastní žádost vyřadila Lidl Opatovská ze soutěže o Rákosníčkovo hřiště a lidem píše, že městská část na něj nemá pozemek. Obrátila se na mě paní s oslovením. Dobrý den, paní Zdeňková, obracím se na vás záležitosti týkající se letošního ročníku soutěže o Rákosníčkovo hřiště, protože netuším, na koho jiného se obrátit. Tak už jenom tato první slova značí poněkud zoufalství. A dozvěděla se, že rada městské části na svoji vlastní žádost vyřadila Lidl Opatovská ze soutěže. A zjistila tedy od pana radního Lukeše odpověď, zdůvodnění, že v nejbližším okolí prodejny Lidl na Opatovské městská část Praha 11 nedisponuje pozemky vhodnými k vybudování dalšího dětského hřiště. V závorce stávajících zde máme celou řadu. Místo musí splňovat řadu podmínek a tak dále. Tak to se troufám říct, že není pravda, hřiště tam samozřejmě jsou, pozemky tam taky jsou a v těch podmínkách, že to musí být nový pozemek, to také není pravda, protože se dá rekonstruovat staré hřiště. A co je úplně závěrem, a to bych potom navrhovala jako další bod, my tam na dohled od Lidl Opatovská máme pozemek a to je tzv. Parčík Lidskova, který dlouhodobě na základě stížnosti obyvatel byl řešen, neřešen a bylo rozhodnuto ještě za mě, že z toho politické hřiště, dětské hřiště tam není. Takže toto je asi tajemství, které panem radnímu není známo nebo nevím, každopádně to není pravda. A na dohled od Lidl Opatovská je pozemek, který má být dětským hřištěm. Krásně tam mohlo být Rákosníčkovo hřiště, takže to vaše vyřazení je prostě neschopnost jenom vaše. Kam zařadit? Za bod 3. Dobře, dalším přihlášeným je pan Jan Štěler. Štěler, Hnutí pro Prahu 11. Já bych chtěl zařadit za bod číslo 5, opět stanovisko městské části Praha 11, tentokrát výstavbě takzvané tržnice Albert na Hájích. Pro posluchače a ty, kteří nevědí, takže mezi při ulici Opatovská, mezi finančním úřadem a budovou Bajkonuru, obytnou budovou nazývanou Bajkonur, je plac v soukromých rukách, dílem v rukách Aholdu, dílem v rukách společností blízkých
s největší pravděpodobností panu Vitykovi, je obrovský stavební záměr čítající 42 tisíce metrů čtverečních druhých podlažních ploch. Mělo by se jednat jak o obchodní prostory a jiné komerční prostory, tak opět o bytovou funkci. S vědomím zastavitelnosti těchto pozemků bych rád navrhl zastupitelstvu usnesení, ve kterém budeme řešit víceméně pouze zastropování a náplň toho, jaké by měly být zastropování hrubých podlažních ploch, kde tedy budu jaksi navrhovat jinou částku než maximální využití dle územního, platného územního plánu. A zároveň bych rád, aby zastupitelstvo zaúkolovalo radu, aby při jednání s potenciálními investory vyjednali to, aby došlo i k naplnění potřeb a požadavků obyvatel, stávajících obyvatel městské části Praha 11. Děkuji. Další přihlášenou je paní doktorka Zdeňková. Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. Já mám takový politický bod. Název bodu TOP 09 za dva roky veřejně nepřiznala koalici na Praze 11 komunisty a trestně stíhanými, přestože na sociálních sítích se konečně přiznala. A zdůvodnění bodu, myslíme si, že je na čase, aby TOP 09 ku příležitosti zvolení pana Lepše pražským předsedou konečně se k této koalici veřejně přiznala, protože toto jakoby tiché, tajné, nepřiznané nebo nějaké ad hoc spojenectví už je poněkud trapné. A protože sedíte v radě sami muži, tak by aspoň jeden z vás měl mít morálku se k tomu konečně přiznat. A protože TOP 09 hraje tyto morální záležitosti na celostátní úrovni a přiznávat se na Praze, se za vás musí jiní členové TOP 09, ne z Prahy 11, ale z Prahy 3, protože se, je to tady na sociálních sítích, ozval pan člen TOP 09 z Prahy 3 a napsal o panu Lepšovi, že ho upřímně chápe v této věci, protože současná situace je ode zdi ke zdi. Tudíž já z toho chápu, že TOP 09 velmi dobře ví, pražská, co se tady děje, že v té koalici jste, ale vy nemáte odvahu to tady konečně veřejně říct, takže vám to za vás řekl člen TOP 09 Praha 3. Takže vám děkuji, pokud nám to konečně řeknete veřejně. Asi má potřebu říct něco veřejně. Pan magistr Lepše přihlásil s technickou poznámkou. Já přesně vím, o čem paní Zdeňková mluví. Toho člověka vůbec neznám, o Praze 11 nic neví, paní Zdeňková lže. Nebylo to sice k programu, ale pojďme radši dál. Pan inženýr Štěler, nejdřív tedy technická, tak prosím. Štěler, hnutí pro Prahu 11, technicky. Velmi krátce, opět vidíte, jak nedodržujete jednací řád, protože když hovořil kolega Krautvůrov, tak jste okamžitě na něj vystartovali jak hejno hadů a v současné době mohl pan Lepš opět mluvit ve stejné retorice a stejným způsobem, jako chtěl mluvit pan kolega Krautvůrov. Čili každému měříte jiným metrem. Ano, já jenom tady pan kolega Lepš mě sám požádal, aby ho veřejně pokáral, což tímto činím. Takže další technická, pan Krauturm. Ano, Krauturm, já si myslím, že přece jsem mluvil v retorice trochu jiné. Tady pan Lepš říkal, že toho člověka vůbec nezná, nicméně, že ten člověk o Praze 11 nic neví. Tak nevím, když někoho neznáte, tak o něm netvrďte, že o Praze 11 nic neví. Pojďme ukončit diskusi vystoupení pana Lepše, které nemělo být. Pan Murčo. Já taky technická, když se to může. Tak já jsem se chtěl vyjádřit ještě vlastně k ty, je to samozřejmě k tomu panu Lepšovi a jeho výroku, že... Prosím vás, už toho nechme, už jsme to ukončili, pan Lepš byl pokárán a... Takže už se vyjádřit, takže už dost. Pan Štiller má normálně slovo. Takže já bych chtěl zařadit další bod do jednání tohoto zastupitelstva. Bod by byl opět zařazen za bod číslo 5 a jmenoval by se stanovisko zastupitelstva městské části k výstavbě garáží P plus R Opatov mezi ulicí Čilská a domem s pečovatelskou službou Šalounova. Krátké zdůvodnění.
pánové radní Urbán a Jirava navštívili pečovatelskou službu Šalounova, cca před 3-4 měsíci. Já jsem byl přítomen nejenom já, ale i moji kolegové z našeho klubu, kde jsme naprosto jednoznačně, jo, a měli jste tam ještě v podpoře našeho slavného socialistického poslance a radního magistrátu Kolínka, kde jste naprosto jednoznačně prosazovali plánovanou výstavbu P+R Opatov to v kapacitě 525 aut, tuším. Já jsem jaksi na to reagoval tím, že jsem začal obcházet obyvatele přilehlých bytových domů na Opatovém, DPS Šalounova a při ulici Šalounova. Dvě obyvatelky z místa se dokonce nabídly, že budou oslovovat obyvatele a sbírat podpisy. A sešlo se řádově 450 podpisů proti záměru této výstavby, který svým vlivem, jak hlukovým, tak emisním, bude naprosto jednoznačně zatěžovat stávající obyvatele dříve jmenovaných bytových domů. Protože a poněvadž P+R... Dvě minuty, prosím, řekněte, kam se to bude zařadit. Za pět, děkuju, pan inženýr Burčo. Já bych chtěl vlastně doplnit ten bod, který jsem navrhoval, vyvarně pošetnýho. Jedná se mi o to, aby prostě s tím způsobem to nedopadlo tak, kde vlastně zase se dozvíme z klíče, že ta Varna je schválně odkládána jenom proto, aby rodiče, teda aby děti si zlepšili svou fyzičku a docházeli každý den hodinu do jídelní kampánu. Stejně jak jste natušili školku, tak to bylo asi taky jenom kvůli fyzice. Takže vlastně opravdu mi vadí, když se takhle v tom klíčil, že vlastně je to udělané schválně, aby prostě děti měly návyky. Děti mají návyky bez toho, abyste... Pane inženýre, ale už jste ten bod nechal za... Navrhl jste ho zařazení, tudíž k němu nediskutujte ještě dále. Pan inženýr Štiller. Štiller, Hnutí pro Prahu 11. Z důvodu odpovědi na interpelaci radním, pardon, prvním zástupcem starosty Lukešem si dovoluji zařadit na projednání pod zastupitelstva. Je to i na základě požadavku obyvatel původního Chodova, aby by se jmenoval stav chodníků a komunikací na Chodově po rekonstrukci rozvodu elektřiny a plynu. Dovolím si přečíst, co si z této odpovědi, ale zároveň i moji interpelaci. Moje interpelace zněla, jak a kdy budete u investora uplatňovat reklamace a opravy poškozených chodníků a komunikací ve správě městské části Praha 11 po ukončení výkopových prací spojených s rekonstrukcí rozvodu plynu a elektrické energie na Chodově. Opakuji, jak a kdy. A přišla mi následující odpověď. Vážený pane zastupiteli, mimo odbor dopravy, odboru správy majetku, byl ještě jeden pracovník radou městské části pověřen stálým dohledem nad kvalitou prací při rekonstrukci rozvodu plynu a elektrické energie na Chodově. Určený pracovník kontroloval jednotlivé úseky rekonstrukcí, stav nových chodníků a komunikaci po opravách. Nedostatky, které se nezachytily v průběhu prací, se řešily následnou žádostí o opravu na základě fotodokumentace. Takto se postupovalo od začátku rekonstrukcí. Já jsem toto předložil před měsícem. Ty vady, které jsem já měl na mysli, jsou stále vadami, jsou neodstraněny a mně nebylo odpovězeno, bylo mi odpovězeno pouze na 50% mé interpelace, to znamená jak, a nebylo mi odpovězeno kdy, a na to se ptají i moji spoluobčané. Takže já žádám tento bod zařadit a projednat tak, aby radní Lukáš spravující komunikace... Děkuji, dvě minuty uplynuly. Pan inženýr Šmrha má další návrh. Navrhuji zařazení nového bodu za bod číslo 36 Sopra a název bodu byl projednávání kontextu materiálu v orgáně městské části Praha 11. Týká se to trochu jako příklad právě bodu Sandra. Jak všichni víme, máme zde předložen materiál k projednání informací
který zásadním způsobem mění jednu z nejvýznamnějších budov na území naší městské části. Dostáváme to ve stádiu, kdy je už rozpracován záměr a já považuji za nesprávné, že jsme vůbec tento bod neprojednávali jako ve stádiu záměru. Měli to projednat naše komise, výbory. Já jsem osobně navrhoval, aby výbor pro rozvoj tento materiál projednal, nebylo mi vyhověno. Myslím si, že je to nesprávné a vůbec nesprávné je to, že orgán samosprávy, odbor městské části, žádal o stavební povolení, aniž tento materiál projednal orgány městské části samosprávních. Takže bych rád v tomto udělal nějaký pořádek, aby pokud městská část připravuje nějaký významný záměr, sama si ho ve svých orgánech projednala. Děkuji. A paní doktorka Zdeňková. Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. Já mám název bodu Parčík, který měl být dán hřištěm a neschopná rada nic neučinila. Je to stejný prostor, o kterém jsem hovořila při vyjmutí Lidl Opatovská ze soutěže o Rákosmičkovo hřiště. Zaznamenala jsem tady tázavé pohledy, o jakém prostoru hovořím. Je to parčík, který pracovně jsme mu říkali Plicková, ale dnes už vlastně dva roky je novým hřištěm s názvem Kropáčkova Mendelova. Vys usnesení napovím panu radnímu, aby se to mohl najít 3.11.2015. Tudíž vlastně přes dva roky už je to hřiště, ale hřiště není. Nejsou tam herní prvky, není tam nic, je tam pořád, jsou tam keře, pichlavé a nepořádek. Na konci seznamu, který tedy nevisí na webu, je napsané hřiště, které tedy není hřištěm, a je to 68. hřiště. To je ten prostor, který klidně mohl být zařazen do soutěže Rákosničkovo hřiště. Takže by mě zajímalo, jak jsem odcházela z rady, tak zrovna v těch dnech se schvaloval materiál, který měl zadat posouzení bezpečnosti tohoto prostoru, aby se tamto hřiště mohlo vybudovat. To znamená, aby se posoudilo, jestli ty pichlavé keře, kde můžou, nemůžou, nesmí tam nejspíš být. Je tam socha delfína nebo čeho, takže asi ta by nemohla být na dětském hřišti, je tam nefunkční pítko, takže tam spousta věcí, které by na dětském hřišti být neměly, tudíž to zadání bylo zadáno, nevím jakým výsledkem, to už jsem tam nebyla. Každopádně výsledek je ten, že je stav za přes dva roky pořád stejný. Takže si to můžete rychle najít a vysvětlit nám, proč parčík, který měl být dán na hřiště, v hřiště není. Děkuji a pan inženýr Štiller. Tyhle hnutí pro Prahu 11, opět Evergreen, z toho, že se na mě obrátili obyvatelé bytových domů při ulicích Výstavní, či obyvatelé Staronových hájů a obyvatelé bytových domů při ulici Mírového hnutí, si dovolují navrhnout zařazení bodu opět za číslo 5, bod nazvaný Průjezdy kamionů, a to jak plastových, tak s kontejnerovou nástavbou po našich ulicích Výstavní a Mírového hnutí. Dovolím si podotknout to, že poblíž ulice Výstavní a Mírového hnutí máme, jestli dobře počítám, dvě velké základní mateřské školy a tři mateřské školky. Situace je taková, že děti provodu rodičů či sami podle věku musí minimálně dvakrát denně, 5 dní v týdnu, pokud nejsou prázdniny, překonávat tyto neskutečně rušné ulice zatížené touto těžkou nákladní kamionovou dopravou, která je vyvolána ze dvou zdrojů. Prvním zdrojem je, nevím jestli platný či neplatný, ale zákaz průjezdu při ulici, tuším, že je to 1/23 mezi Říčanama a Upříměří. A druhá příčina je neustálá výstavba a rozšiřování kontejnerového překladiště firmy Metrans na dnešní trhu Upříměří směrem k nám. Tyto kamiony, Metrans sám osobně deklaruje, že má 600 průjezdů a podstatná část z nich jezdí právě Novopetrovickou Výstavní a Mírového hnutí, aby se dostala na D1. Já bych byl velmi rád, aby zastupitelstvo městské části k tomuto přijalo usnesení,
s tím, že by měly být zamezen průjezd této tranzitní, opakuji, tranzitní dopravy, která by měla vést přes Jižní město. Já jsem bohužel zapomněl sledovat čas, překročil jste o půl minuty. Technická, pan Stárek. Stárek, TOP 09, já pane předsedající taky žádám za klub TOP 09 5 minut na poradu klubu při hlasování programu. Děkuji, pan Lukeš. No, jenom drobná poznámka k tomu říčanskému zákazu průjezdu toho tranzitu, tak možná jste si to nevšimli, ale minulý týden byl tenhle ten zákaz zrušen. Děkuji. Teď mě tam někdo utekl, kdo byl, ten jsem si odhlásil, takže teď dám ještě slovo kolegovi Lepšovi, aby... Takže děkuji, technická, Petr Jedava, prosím. Já k tému už ještě doplním kolegu Lukeše. 26. února máme jednání na toto téma u radního Dolínka, bude tam několik starostů, jich se tohle to týká. Tak předávám slovo. Prosím, pan Prokop, normálně přinášen. Ondřej Prokop, mě zaujal příspěvek bývalého pana starosty Štillera, ohledně výstavy. Prosím vás, nediskutujeme, jak se návrhuje. Já se k tomu dostanu. Na mě se taky obrací občaně, znám tu lokalitu, je přetížená ta ulice, takže já bych rád podpořil tenhle návrh pana Štillera za podmínky, že by je rozšířil ještě na třetí důvod, a to je nedostavba okruhu. A vlastně přejmenoval ten název toho bodu tak, že jsme se bavili o tom, proč není vlastně okruh, to je hlavní problém. Pak to rád podpořím, aby se o tom bavit. Děkuji. Teď ještě pan inženýr Štiller. Štiller, dopravu 11. Já bych opět rád zařadil projednání bod, na který se na mě obrací moje řeči Schodová, a to by byl, ten by se jmenoval stanovisko zastupitelstva městské části k výstavbě a rozsahu komplexu plánovaného, nazvaného Nový Opatov. Jedná se o pozemky mezi ulicí Starobrodskou a Čilskou, západně od ulice Čilské, kde developer plánuje brutálně masivní zástavbu v rozsahu zhruba tak 100 000 metrů čtverečních hrubých podlažních ploch. Tato zástavba by udělala zcela jednoznačně hlukovou bariéru mezi dálnicí D1 a průvodním Chodovem, kde by se právě obyvatelé jižní části průvodního Chodova dostali do takzvaného hlukového údolí, kde by tento hluk na ně padal. Bylo by to naprosto neskutečný útok na zdraví stávajících obyvatel. Proto bych byl rád, aby jsme při vědomí zastavitelnosti těchto pozemků s přihlédnutím ke stávajícímu územnímu plánu vyčíslili jak možnou výškovou zástavbu, tak i maximální možnou plošnou zástavbu v tisících metrů vodních podlažních ploch. Děkuji. Děkuji, pan inženýr Šmrhá. Já bych rád podpořil návrh pana kolegy Prokopa za předpokladu, že bude rozšířen o slova absence objektivních a srovnatelných posudků na navrhované. Tohle to už je, se dostáváme zase někam úplně jinam, mimo našeho jednacího řádu. Já prosím, nemáme diskuzi k tomu, prosím, o nové návrhy. Už poznámka pana Prokopa nebyla úplně na místě a vaše pan inženýr Krautvorn. Ano, já se taky přidám k podpoře pana Prokopa, protože někdo už tady z předřečníků řekl, myslím, že pan Mlejnský to byl, že mu schází řečnění o stavbě 511. Čili já bych skutečně rád, aby někdo zdůvodnil a doložil fakty, proč se nedostavila ta jihovýchodní část Pražského okruhu. A pokud to povedete tím, že to, za to může pan Štiller, tak ať se to projedná, ať všichni vědí, jak jste směšní. Opravdu úžasný příspěvek. Pan inženýr Štiller.
krátce jenom konstatoval to, že vy jako řídící této schůze nemáte podle jednacího řádu nárok ani právo komentovat vystoupení jednotlivých řečníků z tohoto pléna. A nyní jste opět, pane řídící, opět jste komentoval vystoupení kolegy Krautwurma. Končí, právě jsem vás vypnul, protože už jsem řekl, že tohle to končí. Pan inženýr Murčo, slovo má pan inženýr Murčo. Já mám tady napsaný asi další bod odvolání radního Balíka. Je to vlastně z těch důvodů, které jsem minule zmiňoval, absolutní selhání zahrady Opatov, Sandra, další rekonstrukce a tak dále. Vlastně nic se tyhle ty radníci za ten čas se nepovedlo. A akorát ho nezařadím, protože po přečtení článku pana Městského potvrdil pro radníci, je mi jasné, že... Vidíte, to není tady diskuze technická, pan inženýr Šmrhá. Pane předsedající, my máme právo napomínat vás, pokud porušujete jednotlivé řády. Pan doktor Kvítek. Kvítek, hnutí pro Prahu 11, žádám o zařazení bodu nezvládání řízení schůze panem starostou Jiravou. Odůvodnění bodu. Pan Jirava systematicky neřídí, nezajišťuje rovnocenný prostor pro jednotlivé zastupitele, aby mohli předkládat jednotlivé body. Je to zřejmé ze záznamu. Místo s předsedou zastupitelem Lepšem si vzájemně říkají věci, které nejsou v souladu s jednacím řádem, pak se vzájemně omlouvají, že nevěděli. Jako předsedající, když chtějí někoho řídit, by měli sami uplatňovat pravidla nejprve na sebe a nedělat si z lidí na jižním městě šašky. Prosím o zařazení tohoto bodu za bodem 3. Děkuji. Děkuji. Pan inženýr Murčo. Já chci jenom říct, že jsem vlastně v polovině svého limitu byl vypnut. Chtěl jsem dopovědět, jaký bod chci zařadit. Já myslím, že to je fakt neskutečné řízení téhle schůze. Děkuji. Pan Štěler. Štěler, hnutí pro Prahu 11. Vzhledem k tomu, že se opět na mě a pana senátora Kosa obrací obyvatelé při jeho východním konci jižního města, tak bych rád zařadil do zastupitelstva návrh bodu, který se bude jmenovat Stanovisko zastupitelstva městské části Praha 11 k výstavbě na Háji při ulici Exlárova firmou Central Group. Jedná se o to, že Central Group koupil pozemky při ulici Exnárova, nemalého rozsahu, kde s největší pravděpodobností v rozporu se stavebním zákonem byly navýšeny brutálním způsobem koeficienty využití daného území. Central Group tam naplánoval první zástavbu, která se jmenovala věže, která byla posléze naší radou zamítnutá. Tento projekt předělal, ale předělal ho tím způsobem, že z výšky ho rozšířil, tím způsobem, že zásadním způsobem neubral hrubé metry čtvereční podlahových ploch plánované stavby. Já bych proto opět při vědomí platného územního plánu a zastavitelnosti tohoto území rád projednal funkci a maximální počty hrubých metrů podlažních ploch, které by toto zastupitelstvo si představovalo na tomto pozemku, aby rada v jednání měla mantinely vyjednávání s investorem. Děkuji. Děkuji. Na řadě je pan Dohnal. Dohnal, Piráti, hnutí pro Prahu 11. Já mám návrh na zařazení bodu, který se jmenuje Chodník mezi ulicemi Blažimská, Divišovská a Mírové hnutí stav věci. Já jsem to tady navrhoval v poslední době minimálně jednou, se posledních dvou měsících. Je to proto, protože ten projekt se nějakým způsobem vyvíjí a obyvatelé se mě ptají v podstatě na informace, které zatím nám nikdo nepředkládá, nikdo neinformuje.
A týká se to, že vlastně od roku 2014 ti obyvatelé na Chodovci čekají na legitimní pěší propojení od ulice Mírového hnutí a zatím si užívat tu černou stavbu na pozemku soukromé právnické osoby, soukromé osoby fyzické. To znamená, že je potřeba tato věc řešit. Je to od března 2014, ta žádost za nás. Podepsalo to několik občanských družin na bytových družstev. A já mám poslední informaci z magistrátu 22. ledna, kdy paní referentka, specialistka z rozvoje dopravy, píše, že v této chvíli vám nemohu poskytnout žádné novější informace, byl vybrán dodavatel pro realizaci chodníku, která by měla proběhnout v létě 2018. To prosím pěkně ani ne za půl roku. Ve stejné době by se měly realizovat první a třetí etapa cyklostezky podél Košíkovského potoka. Tam se již něco děje za bazénem. Pro informaci nějaké stavební práce a přípravné opěrné zdi. Teď neříkám, to necituju, to konstatuju stav, co se tam teďka děje a tak dále. A řeší se převod majetkové správy z městské části na magistrátu města Prahy. Pro detaily a technické řešení se prosím obraťte na úřad městské části Praha 11. Já se obracím této věci, jestli se pravděpodobně pana radní Lukáš má nějaké nové informace, aby nás informoval, takže to s projednáním, děkuji za zpětnou vazbu. A za bod prosím třeba taky tři, děkuji. Předávám slovo panu Lukášovi. Tak, technická Petrina. Já jenom zareaguju na to, co říkal pan Dohnal. Minulý týden jsme měli jednání u radní Plamínkové, kde vás mohu potvrdit to, co jste říkal ohledně toho chodníku mezi Blažimskou a Mírového hnutí. To je v běhu. Další informace je o centrálním parku. To je také v běhu a někdy na jaře by měla začít úprava té západní části a příští rok by se měl dodělat centrální park celý střední část. Takže co se toho týká, tak to vypadá dobře. Samozřejmě klidně ten bod můžeme projednat, ale nic víc o tom nevíme, než jak jsme na to jednání byli a my jsme byli tam teda ještě další lidé, ředitel odboru a další. Takže vypadá to, že to všechno běží dobře a letos by tedy minimálně ten centrální park a ten chodník měli být hotový. Dokonce se pohybe i ten přechod k tomu plaveckému bazénu, který tam chybí. Tak jenom, pokud budete na tom trvat, tak samozřejmě o tom. Tady já si chci říkat, co ten příspěvek znamenal vlastně, kam ho zařadit. Já myslím, že proto dával pan Dohnal návrh bodu na projednání, aby jsme se tím mohli zabývat. Teď jednáme o programu, a ne teda o sekci. Děkuji. Pane, já si myslím, že když se ptal pan Dohnal pana Lukáše, tak se za pana Lukáše odpověděl, já bych to tady já mám faktickou otázku, nebude nějak útočná, doufám, já jsem vlastně jednací řádem na pana Štělera ohledně toho projektu, toho posledního bodu, o kterém mluvil Central Groupu na výstavní, já jsem byl hodně proti třem věžím, jestli má nějaké podklady k tomu novému projektu, že je skutečně stejně velký. Je to diskuse, řekme to, tedy uvidíme, jestli ten bod zařadíme a podle toho se pak bude diskutovat. Pan inženýr Štěler má ještě technickou. Jak vidíte, opět jako předsedající ten cirkus řídíte, takže v jedné straně běžíte jedním metrem a druhé straně druhým metrem. Nedodržujete, nejste schopen dodržovat jednací řád. Pane inženýr Vůčo. Děkuju, doufám, že dokončím ten svůj návrh bodu. Jedná se vlastně o hřiště, údržbu a okryt hřiště na Praze 11. Podchodu paní Zdeňkové, kdy vlastně ty hřiště se uklízely, vše bylo vlastně v pořádku, měnily se hrací prvky, nastala doba temna, kde vlastně za celé období třeba hřiště v našem okolí nebylo vůbec uklízeno, roste tam tráva, blíží se znova jaro, proto bych chtěl poprosit, jestli prostě někdo se vůbec na téhle městské části o ty hřiště stará, o údržbu, opravuje hrací prvky a komu se máme ozvat, co máme dovolat k tomu, aby vůbec za ten rok a půl nebo prostě už skoro dva, co paní Zdeňková odešla, vlastně někdo aspoň to hřiště nám uklidil, tak proto bych chtěl
zadat bod hřiště na Praze 11 úklidu hřba, jestli vlastně je nějaký systém úklidu hřiště a tak dále. Děkuju za bod 3. Pan inženýr Semela, technická. Děkuji. KSČM. Já bych rád pak ještě než bude vyhlášené ty přestávky na porady klubů, kdyby mě bylo sděleno, kolik dalších bodů, kromě těch 45, které navrhla rada, bylo navrhnuto. Děkuji. Končím rozpravu, nikdo se nehlásí, takže budeme se věnovat dotazu pana Semely, sčítá paní Klimakovská. A zatím se ptám kolegů, kteří navrhli přestávky na poradu klubu, kolik minut by potřebovali, protože podle těch přihlášek to vypadá na 20 minut a myslím si, že to je asi zbytečně dlouhá doba. Celkem 4 kluby požádali o přestávku. Bude stačit 10 minut? Ne? 15 minut, jo? Dobře, takže bude 15-minutová přestávka. Takže ano, já začnu tím lepším, jeden byl stažen a to horší 27 navrženo. Tak tím pádem vyhlašuji 15-minutovou přestávku na poradu klubu.